Sabina Laurinová. Ahoj. Dobrý večer. Dobrý večer. Máš kapesníček? Kapesníček. Jo, takhle. Ne, jsem k dispozici. No, to jsem rád, že jsi tady, no. Nechce si tím líp. Klidně. Já, když jsem se díval právě, tak jsem si říkal, musím mu pozvat zdravotní sestru, to kdyby. A mě vždycky u Sabiny Laurinové zajímalo, a vy máte něco společného s Laurintem a Klementem? Vidíš, to je dobrá otázka hned na začátek. Nic nám nevrátili. Tak nic. A tak můžeme dál. Tak, no ne, tak ale... Ne, tak samozřejmě mám jméno Laurinová, ano, ano, Laurin to. A Klement. Vždycky, když vidím nějaké hezké auto, tak si říkám, že to by bylo hezký, kdyby takové auto k nám třeba přijelo, kdyby nějací příbuzní se ocitli v té pozici, že by mi chtěli udělat radost, ale nejsme příbuzní. Takhle, jsme příbuzní, ano, já jsem to zjišťovala samozřejmě, protože to téma... Praktická žena. Ano, ptá se mě řada lidí za můj život, ale hodně vzdálení. Hodně. Mimochodem, znáš nějakého Klementa? Znám. Kromě Klementa Gottwalda. Představ si, ale tak to je krásný, krásnou vzpomínku mám. Chodila jsem do Nuslí normálně na základní školu a když jsem usedla do lavice, tak představ si, že vedle mě seděla Šárka Klementová. Takže známá dvojka Laurinová Klementová fungovala dál. To je ten postupující feminismus. Když jsme u toho jména Sabina, tak to v té době taky nebylo úplně obvyklý. Máš pravdu, v době, kdy jsem se narodila, tak nebylo vůbec obvyklý. Pár Sabin bylo na světě, ale v Praze moc ne. A já jsem dneska taková, jako teď jsem trošku dojatá, protože já tady v těch krásných prostorách Švandova divadla, kde dnes večer sedíme, tak vlastně tady 25 let působil můj tatínek, co by režisér. To je pravda. A já... To je moje první divadlo, kde jsem sbírala takovou tu atmosféru a první zážitky a odtud také pramení moje jméno. Tatínek zkoušel někdy v dubnu, než jsem se měla narodit, měla být premiéra hry Vrať se Sábinko s paní Dítětovou a s panem Vinklářem. A maminka se přišla podívat na veřejnou generálku. A už měla veliký břicho a tehdy ještě nebylo to tak obvyklé, že by byly ultrazvuky a že by maminka zjistila, že už čeká holku nebo kluka. A potkala Janu Dítětovou a ta se jí ptá, tak Věruško, co to bude? Teda, co to bude? No, jak se bude jmenovat, když to bude holka? Máma říká, no tak, když to bude holka, tak by to mohla být Lucka a když to bude kluk, tak by to mohl být... Teď budeš mít radost, Honzíček. No a ona tak... s maminkou domluvat. No. A ona se tak zamyslela a říká, prosím tě, ale to jsou krásná jména, ale co kdybyste dali něco na počest, víš, aby to jako mělo nějakou váhu na počest našeho představení. A maminka říká, a jako jaký jméno? No tak Sábinka. Sábinka je krásný jméno. No jo, jenomže Sábinka v té hře byl pes. A maminka říká, no počkej, no tak snad se nemůže jmenovat Popsovi. A ona říká, ale prosím tě, na tuhle hru jednou zapomenou, ale na Sábinku to ne. Takže já jsem Sábinka. To je krásný. Máš štěstí, tatě neskoušel třeba matku pluku nebo něco podobného? Mohla jsem dopadnout hůř. O mnohem. A jinak dětství si měl asi krásné, tatínek, nutno říct. František Laurin, slavný režisér. On prý divadlem doslova žil. Ano, on velmi žil divadlem, to je pravda, a tím se pomalu rozpadala naše domácnost, protože on tak miloval herce a miloval divadlo, že byl ochoten pro to divadlo udělat cokoliv. Tak si představ, že tu nám najednou z ničeho nic zmizel koberec. A maminka říká, Františku, teď tady včera ležel ten koberec, nevíš, kde je? A on říká, no já jsem si ho jenom půjčil do představení, ale neboj, přinesu. No, nepřines. Za další dva měsíce zmizela židlička. Františku, prosím tě, a ta židle je, já přinesu. Nepřines. No a když potom mě zmizel magneťák, v době, kdy magneťák něco znamenal, tak to už byl oheň na střeše. Ale nepřišel, nevrátil se zpátky. Takže vy jste byli v takovém holobytu. My jsme postupně... A zatím rekvizitárna byla úplně plná. Tak prostě pro divadlo vše. Jo. A jinak si musela mít krásné dětství. I když teda
Ty jsi jako, nevypadala úplně jako princezna a holčička, když jsi byla malinká. Tady mám... Máš nějaký předmět do lidi? No, ano. Já, když jsem to našla, tu fotku, řekla jsem si, je to ona. Riskneme to. Máme tady ještě jednu pro větší důkaznost. No, krásný kluk. Uličník. No, já jsem vlastně byla tak jako kluk, protože já jsem se moc jako holka nechovala. Já jsem byla hrozně divoká, temperamentní, to mi teda zůstalo možná do dneška, to je pravda, ale já jsem kamarádila hodně s klukama a my jsme bydleli v Podolí, v takových, byly tam vlastně tři takové domy, kde byla řada mladých rodin a strašně moc dětí. No a to byla jiná doba, to si ještě děti hrály venku, lezli jsme po stromech, stavěli jsme bunkry, kopali jsme různý jámy. Tam. To je těžký dětství, no to je normalizace. Těžký. Dětství. A já jsem prostě dováděla jako kluk a taky se to na mě podepsalo, protože já mám na sobě asi 50 sešitých míst. Já jsem pořád padala a různě měla jsem tisíce úrazů a prostě jsem se tak chovala. No. Byla jsem temperamentní dítě. Pravda, zůstalo mi to dodnes. Ale ten akt je hezký tady. Jo? Hmm. Oni to vzali jenom na půl, víš? Radši. Se nečekal, že někoho zaujíme. No ale tak to ti bylo zhruba 5, ne? Těžký tady těžký. Už mě bylo víc. Už bylo tady víc. Už to vypadá tak na 9 let. Na 9. No jo, no. Tak to už se ani u Rosáku nevyhrávala 500. To jsem se dívala na videostov. Jo, fakt. Jo, jo. Měla vkus. Měla vkus, šikovná holka. No tak hrála v Národním divadle vedle toho, že jo, tak si přivydělávala. Ano. A v Lucerně, myslím asi. No tak to jsem byla o trošičku starší, bylo mi asi 13. A vlastně byla to moje taková jedna a poslední, první a poslední spolupráce s tátou, protože tehdy se znovu otvíralo Národní divadlo a zahajovalo se Jiráskovou Lucernou. A tam byla taková řada malých dětí, nebo mladých, budu říkat, družiček. Mm-hmm. A já jsem měla to štěstí, že jsem si jednu z nich mohla zahrát. A říkám to štěstí, protože už tehdy jsem si uvědomovala takovou tu váhu toho, že stojíš na jevišti a vedle tebe paní Hlaváčová, pan Munzar, pan Hrušínský, pan Kemr. Vlastně jako dítě jsem je znala z pohádek a z filmu a najednou jsem mohla stát a předávat Janě Hlaváčové kytici. No a to byla koktavá družička. A ona tehdy říkala, já to do dneška si to pamatuju, vidíš, už začínám koktat. Ne, dostáváš se do role. Právě, já už se pře to a říkala jsem mnoha léta v blažené spokojenosti, pak ať dojdou věčné radosti. A tohle, jenom jsem měla říct tohle a utíct z jeviště. Ale to se nedalo. Prostě, když si viděl to Národní divadlo, tak jsem koktala hodně dlouho a pak jsem dostala zásadní připomínku od mého tatínka, říká, koktáš hezky, koktej rychle a rychle vypadni. To je dobrý. Jsi chtěla prodloužit. Ano, já jsem si chtěla reportály. Užít ten pocit prostě. Tak přijde ten chlápek doktorovi a doktor říká, jak se jmenujete? Jo, Josef, no, Novák. A doktor říká, to jste na správné adrese, já umím výborně léčit koktání. A ten pán povídá, já nekoktám. Koktal můj otec a matrikář byl debil. Rozumím. A tak. No a ty jsi to měla v roli. Já jsem si to mohla užít. Jo. Čeká, tak tam muselo být napsáno, ne, toto. To. A ty jsi tam to přidala. Já jsem prostě natahovala. Co dala si to užít prostě na tom jevišti, no. A je pravda, že jednou, to taky byla legrace, jsem, teď už začínám koktat. To je na každý. Oni nejdou zítra do práce, tak oni počkají. Tak nevím, co mám říkat, ale já si pamatuju, že jsme seděli nahoře úplně na... Nahoře v šatně a byli jsme tam ty holčičky dobový, že takovou kazajčičku, sukínku. A já si pamatuju, že nám byla zima. Tak jsme si nechávali na sobě ponožky a hodinky, aby jsme věděli, kolik je hodin, kdy už ten velký výstup přijde. A já jsem tam jednou na to jeviště vyšla v těch adidaskách, v těch ponožkách a v těch hodinkách. Taky jsem dostala vynadáno. No. Jste moje moderní pojetí Lucerny? Ano, asi tak. Morávek to dneska dělá běžně. A, no ne, tak ale pak přišly období princezen.
tak proložila jsem to. No, proložila občas ale... nějaká princezna přišla, ano. No, ano, ale přišlo období princezen, protože kolegyně si zlomila nohu. Jo, takhle, a tím zahájila si svoji kariéru princezen. Tak, ano. Naše paní učitelka Helena Rejšková, která mě vyučovala na Pražské konzervatoři, vždycky říkala, musíte být připraveni. Ano. Náhoda přeje připraveným. No a já měla štěstí, že zrovna jsem neměla zlomenou nohu, takže jsem mohla zaskočit za svoji kolegyni, protože v takovém televizním muzikálku Můj cukrový sen, ve kterém jsem vůbec neměla hrát, tak si ta kolegyně, která hrála hlavní roli, dívčí zlomila nohu. Ale nemohla to odehrát, takže jsem měla to štěstí, že jsem zaskočila, vlastně tak se potom rozvíjela dál moje televizní kariéra. Princeznická. Člověk by řekl, točit princezny musí být pohádka, ale pokud vím, tak odtamtud pochází řada těch tvých sešívek. No ono, žádné natáčení není úplná pohádka. Potom, když divák vidí v kině nebo v televizi pohádku, tak samozřejmě je to všechno sestříhané z různých částí vlastně po celé republice, že tu se točí na jednom zámku, pak jinde. A je pravda, že já mám určité záběry spojené s různými zážitky. Uh-huh. A člověk si ani nepředstavuje, vlastně nevnímá to, co se odehrává na tom plátně, ale říkám si, tady jsem vylezla před tím záběrem na ten strom. To jsem splnila tu sázku, jestli vylezu v tom dobovém kostýmu, tak mě kolegové, myslím, že to byl Dan Hulka, Mirek Šimůnek, že se mě prostě hráli jsme hru vadí, nevadí. No, jak si krátit čas. No a já měla ty krásný dobový šaty, který mají tak 20 kilo a oni řekli, vadí, nevadí a já jsem říkala, nevadí, tak pojď, vylezeš tamhle na ten strom, my ti pomůžem. Tak mě tam vyzvedli, já jsem tam trůnila na tom stromě a najednou pan režisér Troška zavolal, točíme a všichni zmizeli. Oni mě tam nechali sedět v těch šatech, ano. Já jsem opravdu z toho stromu, protože jak vidíš, jak si mě viděl jako kluka, já jsem umím lézt na stromy. Já jsem se to naučila v dětství, takže jsem uměla slézt z toho stromu, ale ty šaty jsem si roztrhla. Ano. A museli jsme točit, jo. Tak to byla taky pohroma. No tak vidíš, já jsem vlastně taková neukázněná herečka, dá se říct. To mi zůstalo. Ježišmarja, to musel mít radost, pan režisér. No tak pan režisér Troška je ale milostivý, má rád herce, takže to pochopil. Já jsem přišla... Herce jo, ale jsem mluvil o herečkách. Herečky má... ale má rád i herečky. I herečky. Velmi. Velmi. A já to můžu posoudit. Já už jsem s ním točila třikrát a myslím, že máme moc rád. Moc rád, že se máte. Ručí, na druhou stranu, ale tebe taky měli. Mnoho lidí tě mělo moc rádo. Dokonce tady máme takové jedno vyznání. Tohleto, co uvidíte, je, myslím, že první virální video z času, kdy se ještě virální videa pálila na CDčka. Máte třeba společný ideál ženské krásy? No, například vás. To by mě v životě nenapadlo. To mě těší, děkuju. A je... Jste přidělené? A to je právě ono, co potřebujeme. Jste přidělené. No, pravda, že jsem si dneska vzala světlejší oděv, který třeba rozšiřuje, ale podívejte se. Co je české, to je hezké. Nekoukejte se na mě tak. Vy po mně jedete. Co to bylo, blbo? Já to měl vypálený na CD. Co to je? Honzo, 6 let mého života, Honzo. 6 let mého života. To bylo do Remy. Ano, to bylo do Remy. Ale to byli nějaký převlečený kolegové. Ne, nebyli. To byli úplně... Jeden vypadal trochu, že to mohl být Háma malý. Háma chodil v té době ještě na základku, ale to byli úplně normální magoři z ulice. To bylo neuvěřitelné. Já 6 let života opravdu a vidíš, že jsem mluvila s řadou různých lidí, bylo to strašně fajn, ale opravdu se stalo, že někdy se člověk neudržel a nevydržel. Tak vyznání lásky. Je krásný. Ano, před televizními kamerami. Jak to říkala, jsi trošku přitěla, ale to je dobře. Tak. To my chceme. To my chceme, ano. My chceme.
Ono je to vždycky, vidíš, ale to se nikdy nezalíbíš všem lidem, že jo? Protože vždycky, když tě někdo potká, říká, my jsme mysleli, že jste menší, vy jste docela vysoká. Říkám, no, a vy jste docela hubená, vy působíte taková, jako... Jo. A pak zase někdo řekne... To mi nikdo neřek nikdy. Ne, tak ne. Já ti to říkám. Ne, naopak. Hubenek. Jo, takhle jste to měli. No, no dobře, no, ale tak pravda je, že ty lidi občas... nazírají negativně na ty herce. Co to bylo za tu paní, co ti chtěla dát parfacek za to, jak dobře hraješ? No tak ano, je to... Samozřejmě se nikdy nezalíbíš všem a ta role, kterou ty hraješ, no, tak tě samozřejmě vždycky hodí do určitého světla, do nějakého obrazu a často to není tak, jak si divák myslí, že jo? Já jako si pamatuju, že jsem spoustu herců vlastně mi přišli nesympatický a vlastně zlí a oni v reálném životu byli úplně báječní, ale hráli roli. A já si pamatuju, že taková moje velmi jako negativní role byla v divadle ABC, když jsme hráli Na východ od ráje, protože Steinbeck, Kate, a to je podle mě jedna opravdu z takových jako nejzákeřnějších, nejnegativnějších postav světového románu ženských hrdinek. A to byla opravdu, jako ona porodí dvojčata, utopí je, postřelí manžela, potom skončí v nevěstinci, tam, ze života. Tam zabije bordel mama, no prostě za jeden večer se toho stane hodně. A já vždycky po tom představení jsem tak seděla v šatně a potřebovala jsem to tak chvilku ze sebe dostat, abych domů nepřišla jako vražetkyně. No a tak jsem tak seděla, když už jsem se zase uklidnila, nadechla, tak jsem odcházela a v ABC na vrátnici na mě čekala nějaká paní a říká, můžu s váma mluvit? A říkám, prosím, ano. Už ten tón je zlobý. Jo, jo, to byl tak jako paní učitelka, můžu s váma mluvit? Říkám, ano, můžete samozřejmě. Já vám něco řeknu. Kdybych vás neměla ráda, tak vám dám takovou facku. Ale já vás ráda mám. To je štěstí, že tě měla ráda. Hele, ale já si myslím, že to svědčí o tom, že Sabina hraje všecko na plný pecky. Opravdu úplně jaksi na doraz. Ona mě málem, Honzo, zabila v modrým kódu. To se nepochlubí, že jo? Ne, to jsem se nepochlubila. Jak jsem tam ležel takhle... Ano. S tou slinkou takhle, tak potom už jsem mlel z posledního, že jo, a už jakože umírám a Sabina přiběhla a snažila se mě resuscitovat. Ano, ano, musela jsem dát první pomoc Honzovi. Čili mě začínala tady jako masírovat to. Masáž srdce. Ale tak, že mě málem zlomila hrudní kost, ale opravdu se na mě celým svým, celou svou bytostí, celou Sabinou se na mě takhle položila a já jsem pak hořval, už do, já už žiju. I když jsem měl být mrtvej už dám. Honzo, to byla hrozná scéna, protože ona první pomoc se velmi špatně markíruje. Ta masáž srdce, že jo, to prostě nejde. A pan režisér pořád křičel víc, víc a Honza zase míň, míň. A já už jsem vlastně... Tam vůbec... jsme se nějak střetli. Jo, teď ale pan jsem... režisér má pravdu navíc, to byla no, poslední ano. Scéna, tak kdyby umřel, tak je to jedno, že? Tak já jsem hledala nějakou prostě variantu, že jo, takže ano. Jsem prostě pumpovala. No. Jsem... A omlouvala jsem se vždycky. Honzo, já jsem moc... Mně je to prd platný, to bolí. Ale to přežil. Moc ráda. Oba dva jsme to přežili. Tak to jsem neviděl. Já si akorát pamatuju, že co se týče sestřiček modrého kódu, tak Marek Němec říkal, že máte za sebou 763 milostných scén a že jste vydatnější než kdejaká pornografická stránka, i když je to soft pro naše 13-leté divačky. Nevím, teď ještě dodal, Sabina je schopná snést úplně všechno. Tak teďka se nad tím hluboce zamýšlím. No nevím, jak zamýšlení úplně. No, asi to tak bude, no. Jestli on nehrál nějaký jiný seriál. Možná se mu to zdálo, já nevím. Ale ne, asi má pravdu, protože my samozřejmě, ono to je velmi obtížné. My jsme to ustáli, to je neuvěřit. My jsme to i přežili a my jsme vlastně všechny ty scény zvládli, řekla bych, s noblesou a ono to není vůbec jednoduché hrát milostnou scénu. To si divák myslí, že jsme nadšení a že se na to připravujeme a těšíme, ale to je tréma. Jo. Ty jsi už hrál někdy? Ne, někteří se tady svěřili. Že to mají rádi? No. Jo, ne, tak já to úplně nevyhledávám, popravdě řečeno. A... 763 scén, to chápu. No, no takhle, zachránil... To se člověku přejí. Řekla bych, že nás zachránil společný humor. Asi tak, že jsme to prostě všechny ty scény tak prosmáli. No, když mluvíme o tom modrém kódu, tam vždycky na závěr byly němé záběry. A vy jste tam jako
něco říkali. Ano. A mě by zajímalo, co jste říkali, protože já vím, že tebe učili ve škole, že se dá říct slovo pes třeba na x způsobů. Ano. No jistě. Koho jiného by to měl učit než tebe, když máš psí jméno, že jo? Ale psa jsem nikdy neměla v životě, nikdy. Což mě mrzí. No a co jsi tam teda říkala, jako, jak se dá říct pes na zamilovaně, veselé, smutně, naštvaně? To jsou základní no, tak hodiny pojď na konzervatoři, že jo? Kdyby někdo, kdyby prostě, někomu potřeboval říct to jsou pes. Základní etídy, no tak zkus říct pes. Já ne. Smutně. Řekni, jako když ti ujel autobus, řekni pes. Pes, jakože mi... Ne, no, ty mi to předvěď, ty na to máš konzervatoř, ty máš diplom. Vyjádřit smutek, že ti ujel autobus. Tak... Dej si to. Ne, to mi... No a do toho. Pes, pes. Nebo no to mi ujel 136, to úplně cítím. Jo, nebo třeba, ale to pes samozřejmě nemá vůbec smysl toho slova teďka pes. Ne, jasně, to je autobusu. Jenom synonymum na tu náladu, to znamená, že třeba kdybych někoho potkala, nějakého kamaráda, kterého ráda vidím, co, Marka Němce? Pes, pes. A nebo třeba, já nevím, budu třeba dávat Honzovi první pomoc a budu mu říkat vydrž, pes, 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 pes. No, tak to takhle se učíš ve škole herectví. A já. Ale ty jsi vybral zrovna složitý slovo pes. No dobře, tak takhle se máš učíme. Máš lepší slovo, no. Zoo, zoo, zoo. Zoo, no, kniha, kniha. Jo, takhle. No, třeba já mám žízeň. Kniha. A nebo blbec třeba. Když ujel autobus. Blbec. No tak to jsou... Já teď přemýšlím, jak zamilovaně řekneš blbec. Blbec. No jo, tak. Jak to asi říkala paní Rosáková, když pan Rosák nepřišel na první rande? Blbec. Takhle. Tak tam to slovo asi mělo správný. Naprosto to se dělo. Jo. No ne, já jsem tím měl pak naznačit, že teďko hraješ nebo v zoo a taky v miniserii Půlnoční zpověď. Tam mě zaujalo, že tam máš s Martinem Zounarem sexuální problémy. Ano, stalo se. A už dobrý, nebo ještě pořád v tom nějaké detaily? Zatím jsme ještě v průběhu řešení problému. No, prostě řešíme tam to, že můj muž Martin Zounar, který hraje mého muže, prostě nemá ten správný apetit a naopak Renátka, jeho žena, je taková plná energie, života a ráda bych s ním trávila, teda ráda by s ním trávila prostě hezké chvilky a jemu se do toho nechce. Takže navštěvujou poradnu a řeší tenhle problém. No a ona se snaží to vyřešit a pak se to vyřeší samo, ale já nemůžu předbíhat, protože diváci to ještě neviděli. Ne, já to chápu, 736 milostných scén s Markem Němcem a potom jako Zaunar. To mě poznamenalo, ano. Ano, to chápu. Podvazky tam nějak nosíš a to je hezky, ne? I to často herečky, i to je potká, tak. Samozřejmě, čím je člověk starší, tím je to obtížnější, tím je to větší dřina a tím je to, jsou to větší nervy. Spraví to Lexaurin, Neurolog, Xanax. Ano. Děkuju za radu, Honzo. Ano, mezi tou dvojicí musí být chemie, tím se zbalo tak. Nebo no, Viagra a tak dále. Jako... Ale tak my jsme měli třeba s Martinem to štěstí, že jsme kamarádi a známe se strašně moc let a dokonce jsme spolu jezdili na nuda pláž. Teda nejenom s Martinem. Cože? Ano, my jsme ožili s panem Rosákem. Teď ale oba dva mu závidíme, že jo? No. My jsme jezdili jako mladí, když jsme měli prázdniny, tak jsme měli každý nějakého svého partnera a společně, protože jsme spolu hodně kamarádili, tak jsme spolu jezdili do Chorvatska a občas jsme tam našli místo, kde se dalo koupat jen tak, jak nás stvořil Bůh a prostě jsme se tak koupali, bylo to krásný. Nikdo jiný nás neviděl, protože kdyby nás viděli nějací čeští turisté, tak budeme mít tady asi ostudu, ale prostě jsme, já myslím, že to určitě nějací diváci zažili koupání na nudě. No jo, ale ne se Zounarem. To úplně ztrácí tu úroveň. Tak vidíš, co jsem všechno zažila. No to je na knihu vzpomínek pomalu. A, no tak u tebe by ten život byl zajímavý. Ty jsi pak měla to období těch 5 letek, jak ty tomu říkáš, že to byli ty partneři, kteří... Já tomu úplně jako 5 letky neříkám, protože se vymysleli novináři samozřejmě. Že jo? Ale ono to tak vlastně pomalu jako vycházelo. Tak vycházelo, no. A... Ty tam máš seznam? Ne. Mám učíš celé. To ne,
Ne, jenom... To máš asi špatnou herečku. Ne, no tak ale, tam mě zaujalo, že máš tam možná ty dcery, které jdou k tvý šlépějích, umělkyně, budou? Dá se to říct, že to je tak zatím půl na půl. Ale když samozřejmě, máš dvě dcery, tak když mám dvě dcery, tak prostě jsou tam dvě možnosti. Ale v jednom případě starší Valentýnky, tak ta se rozhodla jít trochu cestou svých rodičů a mladší má, já si myslím, že tak, jak to v tom životě bývá, že prostě děti, buď vaše profese ovlivní tak na jednu stranu pozitivně, anebo negativně. A u mě bych řekla, že v naší rodině je to tak na půl. Zatím teda. Jedný si brala magneťák a druhý nechápu. A mě zaujalo, že ty máš stejnou velikost jako tvoje dcery, jako z jeho oblečení. Tak teď jsme se tak sjednotili. Ano, já už se zmenšuju, holky vyrostly, takže už jsme se dostali teďka na takovou společnou velikost, dá se říct. Takže je to výhoda. Už neberou dcery oblečení mě, ale dneska beru já jim. Takže akorát boty teda musím říct, že mám nejmenší nohu. Jo, takhle. Takže do mých bot už nikdo nevleze. Jinak jim bereš to, co dneska holky nosej. Dcerám. Vypadáš furt výborně, nutno říct, ale dokonce vím, že ti někdo psal, že děláš z lidí blbce. Že prej seš celá přírodní, že těm lidem lžeš. Jo, takhle. Máš pravdu. Jednou, ano, jak se pořád... Ono je to takové téma. Já mám pocit, že dneska se prostě řeší pořád jenom ta vizuální stránka. A když třeba člověk dělá rozhovor, tak se vás vůbec nezeptají na role, nebo co... No tak... Ty jsme probrali. Teď si chtěl říct, to nikoho nezajímá. Ale naopak nás to zajímá, my tím žijeme. Ale prostě takové ty klasické bulvární otázky... typu, co se sebou děláte a jak děláte tohle a co děláte, co vlasy a tak dále. Tak možná to divačky. No. Co vlasy? No právě, to nás zajímá. tak samozřejmě jsem někde řekla, že nemám žádné úpravy. Nemám. Nešiju nikde. Jenom šaty zatím. A, věříme, ne? No, tak věříme. Ten dotyčný člověk mi nevěřil. No, ale já jsem zrovna o tom přemýšlela, protože dneska je takový trend jako takové zvláštní umělo hmotnosti, protože když se člověk podívá kolem sebe, tak vlastně málo kdo už má něco skoro přírodního. Ne, tady určitě všichni. Co se dívám do řad, tak to jsou všechno přírodní krásy. Jinak ale Marielle si nechala v zákulisí, takže pojďem. Ale ta hranice té přirozenosti, prostě to už dneska 20-leté holky mají prostě umělé řasy, umělá ňadra, nechty, vlasy. Takže vlastně já jsem ráda, že na sklonku svého života Trošku se mě dotkla, seš o měsíc mladší. No tak vidíš. Mladší jsem než ty. Ty seš... Jako? Já no. Mladší než ty. Chceš říct, že takhle protože... vypadá a jsem ještě mladší než ty. Ne, já totiž... Já mám pocit, že kamkoliv přijdu, tak tam už jsem nejstarší, takže... Já koukám, že to tady zachraňuju. Takže ne, tak to s ní uklidnil, nemám hned lepší večer. Že jo? Prostě v zásadě dítě. A temperamentní, jak ty sama říkáš. A já jsem někde slyšel dokonce, že ty neumíš, jak jsi temperamentní, řídit auto pomalu. Já myslím, neumíš řídit auto, jo. Za těch 30 let nebo pomalu, víc. Pomalu jsem myslel. Že tě začne bavit, až když jako... No já jsem akční člověk, to znamená, že když jedu pomalu, teda takhle, dodržuju rychlost. Jasně. Dodržuju rychlost. Ale prostě ráda jezdím rychle, protože neusínám za tím volantem. A najednou, když jedu 50, tak tou 50 se to musí dodržovat, já vím. Ale když jedu 30, tak prostě najednou začnu přemýšlet úplně o něčem jiným a vlastně jsem schopná nabourat. Takže já potřebuju akčnost a dálnici v Německu asi. Kolik tak asi musíš jet, aby jsi se začala soustředit na řízení? Tak těch 140, tam to jako začne no, být zajímavý. No to si počekáka jezdí. Proto říkám, že tady jo, si... Jo, tam to začne, jo. Tam to začne být zajímavý. Tam se teprve soustředí. Tady je volant. Tak tady samozřejmě si to dovolit nemůžu. Takže tady spíš. Tak. No, jezdím rekreačně. Takhle, kolik máš bodů ještě? Mám všechny. Mám občas... Měla jsem pokutu, ale jednu. Občas zapomenu, že jsou tam prostě kamery.
Mě ty kamery vlastně vůbec nevadí, že já jsem na ně zvyklý. Ještě si třeba udělám pusu, aby... Takhle ty to máš. Takže takhle temperamentní... Ty jsi, že co znamení berani? Já jsem beran. A ty to mají tak ten život tak jako na takový... Takových jako... Krátké úseky, takové několik sprintů. Adrenalin, potom zase takový ten propad, zase hodně energie a neumím moc odpočívat, to je pravda, to jsem asi zdědila po své mamince, protože ta je taky hodně akční a vlastně pořád něco dělá, my vždycky sedíme, říkáme, mami, pojď už si sednout a ona, no jo, teď já jdu. A najednou jsem zjistila, že dělám úplně to samý. Takže taky, nedovedu sedět, prostě pořád musím něco dělat. A chápeš, že život je spíš běh na dlouhou trať? Já jsem běžec. Nemůžeš jet furt 140. Ano, proto jsou tam ty propady a občas potřebuješ úplně vypnout. Ale máš pravdu, třeba když jsem ve škole měla atletiku, tak já jsem radši běhala ty krátké tratě. Jo, to byla ta 60, to jsem vystřelila, věděla jsem, jak si mám rozložit sílu. Ale v tom životě prostě si tu sílu musí, to se člověk učí. Rozkládá si postupně sílu. Jak to máš rozložený asi teď? Teď? Tak teď bych řekla, že jsem v takovém poklidnějším módu, protože asi pro mě hodně náročné bylo období, když jsme právě točili zmiňovaný Modrý kód, protože jsem točila 5 let, dá se říct den co den, a točilo se celý den, vlastně každý den, v noci jsem se učila texty, ráno už jsem brzo nastupovala a točili jsme. Takže vlastně člověk musel i takové pracovní nabídce potom uspůsobit svůj život. A ze začátku vlastně to pro mě bylo hodně náročné, protože jsem měla takové výčitky ohledně svých dcer a bála jsem se, abych jim nechyběla. A tak mě to bylo, tak jsme se naučili v tom vlastně žít, protože ten volný čas potom, který jsem s nimi měla, tak jsem zase jako využila naplno. A tak si na to zvykli, že dneska, když přijdu domů, tak mě řeknou, a nepůjdeš ještě někam? Takže člověk se zvykne na všechno a myslím, že teď si žiju tak nějak jako poklidně. No. Můžu se věnovat i jiným věcem. Hodně točit by si měla, aby měli celý radost. Aby měli radost, ano. Ano. Teď jdeš tak zhruba jakou rychlostí? Teď jsem tak na té 100, no a to já se zase rozjedu, neboj. To teprve jako bude akcelerace ještě. Takže se máme na co těšit, bude to jako fičák. Doufám. Ať se ti to podaří. Sabina Lulinová.